Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michaela Maláčová. Dobrý večer, my se s paní Maláčovou známe leta, se setkáváme takhle v televizním rozhovoru už řadu let, že jo, ještě v době, kdy jste byla tisková mluvčí, si pamatuju, tak už jsme se viděli poprvé. V další, prosím. Další, prosím, v mých začátcích, při vašich začátcích. A budeme se tak scházet až do našich konců. Myslíte? Nevím. Dovolí nám to. Ale měl bych říct, že především tady jste samozřejmě jako organizátorka České mist, která bude brzy, že jo? Kdy bude? Zítra. Zítra. No, už je zítra? Zítra už je mis? Budeme vysílat, no. Ježiš, to letí. No, ale česká mis, prostě vás mě by zajímala vždycky jedna věc. Jak je to tam opravdu regulérní s tou volbou? Já jsem si to ulehčila. No. Protože tím, že jsem to zažila na vlastní kůži. Je tam porota, před pár lety, že jo. No, no, vy jste mis. No, no. Tak jsem se setkávala s tím, že lidé tomu stejně nevěří. No to mám já trošku ten problém. Jednak teda mám problémy, že já bych volil někoho jiného, než koho oni vyberou. No, vždycky vyhraje samozřejmě někdo jiný. A, no, nikdy to není tak, jak by to podle mě mělo být. A určitě je spousta hezkých holek, co chodí po ulici, s tím se taky setkává. Já mám, když se nepřihlásí, no tak to má smůlu. Když se prostě bude soutěžit 30 snowboardistů, tak smůla ten 31. že jo? Ale... No, ne, ale dobře, tam je porota. A ta porota to rozhoduje? Ne, porota, to jsem právě chtěla říct, že když jsem začala českou mis, tak jsem si říkala, jak se dostat tady z té pasti, že mě pořád se někdo bude ptát, proč jste volili Michaelu a ne Moniku a ne Petru a, no, a co zatím bylo a jestli její tatínek něco nesponzoruje a jestli se nevyspala s porotou a podobně. Tak, což je jedno, když jako je to regulérní nějak, tak... No právě, že... Jako co bych do toho dal soukromí, že jo? Ne, já myslím, taky že... si můžou uvolňovat napětí misky, jako snowboardistky tam. To já bych nerada viděla, že by uvolňovali napětí tímto způsobem, ale byli jsme pod tímto tlakem, že se nás dotazovali, zdali my jsme v minulosti nemuseli proto udělat něco navíc, aby jsme zvítězili. No. A nemuseli, teda musím říct, ale zároveň ta pochybnost tam vždycky byla. Tak já jsem se rozhodla, ať volí divák. Jo, že si to lidi vyberou. Takže vyberu. Lidi si vybírají v přímém přenosu. No, ale co dobře, porota lidi, dělá, ale... že předvybírá. To znamená, no, ale kdo že... to kontroluje, že jo? No, my tam máme nějakého pana notáře, já u toho nesedím. No, tak tomu se dá bokem, ne, on to, že jo. Řeknu Jarunka Franta pak, jako. Ne, jste hrozný skeptik. Ne, já to jo, tak samozřejmě, tak jsme v Česku, tak můžeme zpochybnit všechno. Můžeme ale, všechno, no. Ale nedělejme taky, to. Nedělejme to. Ne, tady je tam notář, mohli bychom tomu aspoň částečně důvěřovat, jo. Je-li to pravý notář. No, já jsem nikdy neviděl notáře, který by ověřil notáře. Že, no jo, a pak ještě je to notář, který ověří toho notáře, co ověřuje notáře. No, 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 vždycky řeknou, tady je notář, ten se ukloní, takový divný člověk. A já si říkám, to jich mohl být já s Taškou tam klidně, že jo. Ověřuji, že je to všechno tady bezvadný. No. A jste to vy dneska. A odjel bych s novým autem. Ale vy jste tady já přinesla... Já jsem vám něco přinesla, no, každý přinesl švestičky ze zahrádky, jsem pochopila. Aha, takže aha. My jsme vydali knížku k 10 letům České mis. A tam jsou všechny mis. A tam jsou všechny mis za posledních 9 let, protože tu 10. zvolíme, že jo. Takže ano, ta bude jsme udělali čerstvá. Takové ohlédnutí, a... tak... jsem si to dovolila to vám přinést. Hodná, tak není to moc... k prodeji, je to jenom k rozdávání. Ne, to je samozřejmě, takže... no to není, když bych to prodával, ne, že by si taky, to že jo. Já si to naopak večer budu, nevím, jestli to bude zajímat i v uši, ale já si to rád projedu. No, a... Také jsme to udělali jednoduché, je tam víc obrazového materiálu, než jo, toho textového, a bohužel je tady spousta náročné. Fotek chlapů, koukám, to je škoda, no, ale... No. Ale jo, tak je to pěkný, je to zajímavé. A ještě mě řekněte, to mě leta na tom fascinuje. Oni vždycky předtím jsou na takovým soustředním, takovým koncentračním táboře nějaký, kde pak se vrátí. Úplně s nimi trpím. A jsou takový vytřeštěný z toho všeho. A když se jich na to zeptáte, tak jako říkají, že mají ve smlouvě, že o tom nesmějí mluvit, ale že hodně chodili do vody a tak. A jak to, co se tam s nima dělá? Já nevím, já tam s nima nejezdím. A dřív se tam jezdila, ne? Ne, nikdy jsem. Vy jste tam nikdy ne? Ne, nikdy no, jsem. Tak možná jsem proto těhotná, se to tam dělá. Nebo jsem byla někde na druhém konci světa, ale tam jezdí televizní štáb, tak to byste no, tak možná mohlo vědět víc, co se tam asi děje. To bude zvěrstvo. Ne.
No ne, ty jsou jako držený ze řetězu. Tam jestli není dozor, jenom televizní štáb. Ne, nebo mám tam svoji pravou ruku, což je žena. Velmi schopná žena. Aha. A ta tam drží tu mravopočestnost. Ta jako hlídá všechny, aby spali na těch pokojích určitě, kde mají jo, takhle, spát, aby jo, se všechno stihlo. Se jako večer rozejdou jako, do svých jako pokojů. Ano, a rozešli se. A myslím si, že ty dívky... A hlídá i ráno, odkud vycházejí? No. Já bych řekla, že ona je celkem bystrá, že by jí to došlo, kdyby šli z jiné strany. Dobře, no, ale tak to... Ale jenom jsem chtěla říct, že oni tam mají celkem dost práce a zároveň přesto, že ví, že volíte vy diváci, nevolím já, nebo vy, pokud se na to nekoukáte, nebo koukáte, nevím, ale oni jsou stejně nervózní, že jakoby už soutěží no to během jasný, toho soustředění. No to i když jim stokrát říkám, užijte si to, dneska třeba natočíte něco, nafotíte, tak se nemusíte bát, ještě vás nikdo nehodnotí, ale oni už stejně nevěří tomu, tak jako jak jste zpochybňoval notáře. Ne, tak mě zaujalo, že nikdo, vždycky, když ho ukážou, tak jako je divnej. No ten notář. Já se přiznám, že já jsem tak nervózní během toho přenosu, že tam se děje tolik věcí, to že pravda, že jsem ho neskoumala. Letos se na něj podívám zblízka, jak vypadá pan notář. No ne, podívejte se na něj, jak vypadá v televizi. Třeba vypadají divně jenom v televizi. No já ho v televizi neuvidím, my ho nezabíráme. No nechte si dát monitor na notáře. Až tam bude notář, řekněte, že byste to chtěla vidět na mobil. No ne, oni vždycky řeknou a to všechno ověřuje, nebo notářka. Ale je pravda, že to je pán, většinou to byl pán. Ale i paní je to, a ta paní je taky divná. Já, vždycky to vypadá, že to je někdo, kdo jel právě kolem autobuse, nebo tak. Co děláš teď? Pojď dělat notáře. Ale oni mají kulatý razítko, ne? No, že má kulatý razítko. No dobře, no tak to přines... Máte kulatý razítko. Já mu řeknu, tady máš razítko. Já tramvají nejezdím s kulatým razítkem. Já mu řeknu, pojď dělat notáře, máš hodinu volno, pojď. Tady máš razítko, dáš tam štempl. A já nemám to razítko, ne? Ale on ani nemusí. On jenom se lidma řekne, to jsem já jsem notář. Co pak vy vysíláte to razítko? Ne, mě tvrdili, že to potom ověří, dá tomu kulatý razítko a schová to do sejfu. No dobře, no to vám tvrdili. Ale vy razítko nevysíláte. Ale máme ho, štempel tady. No já jsem teda chtěla se přiznám, ale pak mi řekli, že to se nedá pustit na kameru. No, protože tam v tom třeba jedou někde. A mu řeknou pak díky, Béďo, zároveň se. Kdo v tom jede? To je nějaká notářská parta třeba. Co takhle pronajímá notáře falešní? To se třeba zjistí za 20 let, že všechny ty holky to falešně vyhrály. No tak a co pak my s tím? Nebo že to je falešně potvrzený. Ale já bych se tím tak netrápila. Já myslím, že ten pán vypadal celkem zodpovědně a solidně, abych ho nespochybňovala. No. Mě holí to už teďka. Dobře si ho prohlídněte. Já jsem zažil taky ožralýho notáře. To by mě tak nevadilo. To vůbec nevěděl, kde je, razítko to už vůbec. Jsme si tam s chlapama štemplovali, co jsme potřebovali. A já jsem si myslela, že jsem to tak krásně vyřešila. Ne, to jste vyřešila, ale musíte vždycky tady doma v Česku trošku na to dávat pozor. Ale já dávám, já se snažím, ale teď tak... No snažit se je málo. No. Musíte mít někoho, kdo hlídá notáře. Notář může... Tak tady sedí pár soudců, že jo? Kde? Konkurzních. No v Česku. Ne, tady ne. Jsem po něj slušný lidi. To je elita národa tady. Ne, dobrý právě. Ne, ale tak máte soudce, že jo, který podvádí to, tak proč by notář to nebyl cinklej? Jestli to je notář. Zeptejte se, jste notář, ukažte nějakou notářskou průkazku. Nechte aspoň lidem trochu naděje, že něco není cinklý v téhle zemi. No a proč bych jim lhal zase? No, protože to je pravda. Počkejte, ale s dovolením... No, ale teď jste mě už úplně popletli. Ale Michala, ne, víš... Ne, notář je pravej, razítko jedinej. Má. A proč bychom to cinkali, jako mě zase... Ale vy ne, oni ale, cinknou vás. Ale proč by to dělali? No, to je Maláčová, ta ví, Lobogo, přiveď Jardu. Vy žijete hodně ve Švýcarsku, že jo? Ano. No, tak už se tady v tom nevyznám. Ale já myslím, že vyznám. Ztrácíte malinko kontakt. To polevíte potom? Já myslím, že nestrácím. A proč žijete hlavně ve Švýcarsku? To byla náhoda. Já vím, že to se těžko poslouchá. Taková ale... pěkná náhoda. Taková pěkná náhodička. Taková ale... náhodička. Já někdo v Berouně, někdo ve Švýcarsku. No je pravda, že ten svět se zmenšuje. To je pravda, nebyl ano. To náš plán. Ale musím říct, v jedné věci vás tedy opravdu obdivuji a to je... Vy máte teď 4 děti, poslední jste porodila loni, že jo? Ano, je 7 měsíců holčičku, ano. Jste si počítala ty děti. 4 děti, ale přitom vás to nějak nevyřadilo, jak si z pracovního nasazení bych řekl.
A myslím, že ne. Já myslím, že nevím, no, proč se z toho dělá taková věda. No právě proto já jsem vás tady chtěl použít jako příklad. Že ty děti jsou celkem fajn a dá se to zvládnout. Že se to dá zvládnout. Mm. Ale co mě zaujalo, to jsou dva chlapečci, dvě holčičky, že jo? No, to je super. Ale všichni se jmenují na A. To byla už náhoda, to poslední jsem s dětmi konzultovala. S těma staršíma. S těma staršíma. Tak když ho domova otevřete A, tak všichni přiběhnou. Přiběhnou, to je jasný. Navíc já si je stejně pletu, takže... A jak se jmenujou? Aram je, vím, chlapeček. Anabel je první. Anabel. Ta má dnes 8 let. Je pak 8. Je Aaron 6 let, Aram 4 roky a Adel. Ale Aaron, Aram, to tam budete mít veselo. To se pletu pořád. Jo. No, ale už jsou na to zvyklí. Jenom Araši, oba dva, pojďte jo, se. Tak já říkám Arošu a Aramošu, no, takže to je stejně. To no, ale takže vlastně, když se pořád mluví o té emancipaci a tak dále, tak to jde, nebo co k tomu potřeba? To je lepší asi být ve Švýcarsku, ne? Ne, já myslím, že to s tím nesouvisí. 3 děti jsem porodila tady v Praze, až tu poslední holčičku loni. No a tak máte někoho na hlídání? Mám, to no, přiznávám, to že, ale i to se dá. Já myslím, že ten, kdo chce pracovat, tak si najde pomoc, ať už v rodině, nebo potom. Já si taky myslím, že se to dá, byste to zvládnout živým důkazem. Ale zároveň o mě by si možná lidé mysleli, že mám tu pomoc takovou, že kolem je úplně mě tým lidí a že to mám i přes noc, ale já si v noci holčičku obstarávám sama. Jak a, v noci? No, že se musí krmit miminko přece. No, miminko. No, miminko nespí. Od 8 do 8 zatím ještě, tam tak daleko nejsem. Ale víte, co mě zajímalo, že to není vlastně výdělečný, že tam mis? Moc ne. Já myslím, že všichni víme dneska, co pořádají podobné akce, že z toho vyjdete rád, když jste šulnul, jak se říká. To není na zbohatnutí, ale i s tím jsem do toho šla. Takže to no je tak něco, ono je to hezký co... prostředí s pěknýma lidma. To jako... A já bych někdy na ten tábor s nima jel teda. No jo, ale já už jsem vám jednou říkala, to byste to možná třeba musel moderovat, že jo? Ne, to ne, abych tam měl s holkama hlídat, jako jestli pracovně, opravdu... Pracovně, a tohle tam... to bych si s nima večer povídal, možná bych přitáhl i notáře. Tak ne, se... já myslím, že... Se třeba domluvíme, no. Můžeme se domluvit, nevadí, když tam nepojedu? A to já to nějak utáhnu. Takhle, já bych chtěl, aby ten lágr byl v Karibiku. To tam, ale většinou my je vozíme tam, kde by se mohli opálit a no, mohli bychom nafotit ty fotky v plavkách, takže letos to byl Mauritius, může to být třeba Mauritius nějak... zde. Dobrý, jo. Mauritius zde. Byli i v Jižní Americe. A já na tom místě tak nelpím. Kolik jich tam je? No, nemusí tam být teplo a jeli teď v únoru nebo v lednu, to znamená, že přesně teplo, tak v Karibik nebo někde tak. A kolik jich tam jede na to soustředění? 10 finalistek. 10 finalistek. A na jak dlouho to je? No, 12 až 14 dní, je tam hodně práce. No, to chápu. Počítejte se mnou, jo? Domluvíme se. Domluvíme se. Michaela Maláčová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, anebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.